Takže ahoj, vítejte v tomto videu. V tomto videu se vám chci představit. Mám nový kanál, už jsem na YouTube natáčela, ale trošku mi to nevyšlo, tak jsem si takže jmenuji se Katka. Doma mám 3 rybky, Betty bojovnice. Jinak příjmení vám nemusím říkat. Chodím jinak do 5. třídy. A kde bydlím vám taky nemusím říkat. Mám moc ráda LPS a ráda vyrábím, kreslím a tak. Takže budou určitě nějaké návody. A také mám ráda všechny zvířata, takže budou nějaký videa s našimi kočkami a s naším pejskem, s našima rybama a tak jo. Takže tak jinak nejlepší moje kamarádka je jak se jmenuje? Kata Káťa, jo. Je to úplně nejlepší člověk na světě. Jo. Jinak určitě jí dejte odběr, ona je fakt super. Jo, má sice blbý, jakože ne blbý, ale má divný videa, ale na to jsem nechtěla říkat, jakože má blbou kvalitu videí, protože nemá dobrou kameru, ale to nevadí. Takže pokud se chcete ještě na něco zeptat, tak se zeptejte. A jinak máme novou akci, že když mi dáte odběr, tak to napíšte do komentářů a v komentářích vám řeknu, jakože vám dám taky odběr, jo. Takže tak. Kdybyste měli otázky, napište do komentářů, dávejte like a odběr a mějte se. Čau!